Ahoj, vítejte u dalšího dílu Investoky a dneska se společně podíváme na to, co je to kvantitativní uvolňování, co je to ten tapering, jaký to může mít vliv na trhy a hlavně takovou nějakou filozofickou otázku, jestli je vlastně dobrý rozdávat kradené peníze. Tak pojďme na to. Ještě než začneme, tak jak jsem říkal, že pošleme hru tomu, kdo byl 3000 člověk, odběratel našeho kanálu, tak to byl David Houšťava, gratulujeme, ta soutěž vlastně nikdy nebyla vyhlášená, což je teda z hlediska marketingu dělám strašně blbou věc, já nevyhlásím soutěž a pak posílám dárek. No každopádně hra už došla, doufám, že se bude líbit, že bude bavit, dneska psal, že už mu došla, takže tak, chtěl jsem ještě teda druhou věc, tak je 20. ledna bude livestream, takže 20. ledna, čtvrtek, 20.00 si dejte poznámku, připojím se na livestream Libora Investoky a budu mu tam solit otázky, ať se tady pořádně zapotí. A ještě něco jsem vám chtěl říct, a to už jsem zapomněl. Jo, poděkovat dárci, který nechtěl být jmenován, poslal nám 500 na účet a my ti budeme říkat Anonym 007, takže děkujem. První člověk, který nechce být jmenován, takže takový nezištný dárce. Díky. Ano, jsem to já, Fantomas. Pojďme na to téma, co se aktuálně děje. Samozřejmě jsou nějaký firmy, lidi, kteří se dneska ocitají bez peněz. Vlivem toho, že se tady různě dávají nějaké nařízení, někdo něco může prodávat, nemůže v nějakou dobu, v nějakou ne, vůbec nemůže a koncerty můžou jet do, nevím, 100 lidí, ale vánoční trhy jet nemůžou a podobně. Takže vlastně se děje to, že lidi, když přijde nějaká krize, nějaký problém, tak prostě lidi, kteří nemají vytvořenou, nebo firmy, které nemají vytvořenou zásobu nějakou, jedou prostě, co přijde, to odejde, nebo ještě třeba na úvěr, tak se teďka můžou ocitat vlastně v problémech. Proč dnešní doba podporuje ty, co si pořádně napůjčovali? Ale samozřejmě, když si pořádně napůjčujete, tak jste pak náchylní k tomu to zabalit, když se pak dějou nějaký problémy, nebo respektive jste závislí na státu. Co teď? Někdo říká, že je dobrý ta destruktivní krize, že je dobrá. Že prostě ty podniky, které to úplně neutáhly, tak prostě dostanou podporu a hlavně, když jako zaměstnávají dále lidi a čísla kvetou, ekonomika kvete, jo. Jsou v podstatě dva přístupy. Pravicový přístup, který říká, krize je dobře, prostě některé podniky zaniknou, některé zase vzniknou, ten, kdo tak nějak živořil třeba plus minus, prostě tak to zabalí a začne dělat něco jiného, v čem se mu třeba bude, začne dařit a podobně. A pak je samozřejmě ten levicový přístup, který je samozřejmě ten správný, že jo? Spravedlivá podpora všem. Ten socialismus samozřejmě, který říká, hele, přišlo něco, co nikdo nemohl čekat, nikdo se na to jako nemohl připravit a takže prostě my bychom teďka chtěli jít ke kormidlu a začít rozdávat ty peníze, protože si to přece zasloužíte, protože jste jako tvrdě všichni dřeli, takže tady máte peníze a tak no. To je ten levicový přístup, jo? Nebudu dneska asi hodnotit, co je dobrý přístup, ať se na to asi každý odpoví trošku sám, každopádně vím, který ten přístup vyhrává, abyste se dostali ke kormidlu. No a samozřejmě, když chcete rozdávat, tak prvně musíte mít, jo? Takže se samozřejmě zvolí krizový štáb, který to bude řešit a teď řeknou teda, jak to teda teďka vyřešíme. Tak jo, chceme rozdávat peníze. Já jsem to lidem slíbil, tak pojďme rozdávat peníze. Má někdo nějaký dobrý nápad, že jo? Tak první nápad je třeba zdaní. Protože přece daně jsou tak, že my jako společně lidi se společně skládáme a když něco přijde, nebo něco se vlastně, nějaký společný výdaje, stavení cest, školek a podobné věci, tak vlastně jdou společně zdaní. Když ten systém, že dejme, to byl desátek dřív, že jo, 10%, tak ten desátek už nestačil, tak se samozřejmě zvedalo. Dneska asi víte, jaký máme daně. Samozřejmě ono, když už ty daně jako chcete zvednout úplně moc, tak to není dobrý, takže se jako byla jako možnost, jak vybrat víc, bylo zdravotní, sociální třeba, až to rozdělíte. Tady je daň, tady je zdravotní, tady je sociální. Přece sociální potřebujeme, to všichni chápou, to je super. Zdravotní taky potřebujeme, to je jasný. A tady jsou ty daně, jo, když to bylo všechno z daní, dneska už k tomu máme zdravotní, sociální. A ty odvody už jsou dneska prostě, když člověk dělá tolik, tak prostě tolik dá do tady toho systému. Ale jako chápe to, to je prostě v pohodě, že jo.
No a když vlastně vám to furt nestačí, protože ten systém státní aparát a podobně sežere víc a víc peněz, tak můžete ještě brát další věc. Prostě si tisknout peníze. Říct bance, vydejte dluhopisy, my si je půjčujeme. Takže se tisknou peníze a to je, tak vlastně vzniká další inflace. To je vlastně další forma daně. A to lidi moc necítí, pokud je to prostě procento 2-3 a všichni ekonomové říkají, že to přece jako super inflace, jako dobrá, prospívá to, podporuje to technologie, tak je to vlastně super, tak je to v pohodě, jo. Takže nejenom, že vyjdete, zdaníte peníze, když je vyděláte, jdete do obchodu, utrácíte, tam platíte další daň, takže to máte dvakrát zdanění, platíte zdravotní a sociální, ale ještě navíc prostě co uspoříte, tak vlastně vám to žere ta daň. No a teď jsme se dostali do situace, kdy ono jako zvyšovat daně úplně není. Když už je máte hodně vysoký a ještě je zvýšíte, tak tím vlastně třeba daleko víc podniků, no, je prokázaný, že většinou už je nějaká hranice, kdy to začne být neefektivní, že naopak začnete vybírat míň. Zvýšíte daně a lidi buď to pracují míň, nebo to míň přiznávají, nebo jdou daňovýho ráje a podobně. Tím pádem zvýšení daní už dneska není efektivní. Jo, teď se zavedla ta daň pro bohatý, nebo ta sociální daň, nebo že dřív byla tě přes 1 800 000, tak ještě jako zaplatíte daň ne 19, ale 23. 23, to je myslím 23%, takže jako zvyšuje se to, ale už moc nemáte kam. Takže co teď, jako jo? Blbá otázka, jako jestli zvýšíme daně, že jo? Jako to rozdávat, z čeho rozdávat? Zvýšíme daně? No, to vlastně úplně nemusí být. Takže další způsob je jít právě cestou inflace, snížíme úroky. Nápad, hele, snížíme úroky? No, vlastně úroky se snižovaly samozřejmě, že jo, rozdávaly se peníze a to je zase, tam si hrajete s tou inflací, takže když ta inflace bude moc, tak to lidi už budou moc cítit, jo, nedej bože, když se stane třeba hyperinflace. Takže snížení úroku, když už máte třeba nulový sazby, že jo, Evropská centrální banka, Fed, prostě, jo, když máte nulový repo sazby, půjčujete, tak jako rozdáváte peníze, tak ono už nejde rozdávat víc. Je to super nápad, hele, posílám klíčenku, typku jako snížit úroky dobrý, ale jako do záporu jít nemůžete. Proč? Protože my jsme nevyspělá země, která platí papírkama. A ta hotovost umožňuje právě tu věc, že když dáte záporné sazby, máte třeba 1 000 000 korun na účtě, a že by byla záporná sazba, znamená, že třeba -0,5%, že vám uberou peníze na účtě. Co by lidi udělali? Šli by a vybrali ty peníze. Proto se snaží měnový mezinárodní fond prostě zrušit hotovost, protože přece terorismus, že jo. Ale kdyby jsme už dneska neměli hotovost, tak by to bylo skvělý, že jo. Kontrolujete všechny toky a navíc řeknete, prostě musíte jít utrácet, protože teďka na účtech budete mít záporný rokový sazby -0,5%, takže prostě vám mizí. Tak to je super, že jo, protože vy jako dobrý diktátor potom můžete jako způsobit to, že se točí peníze v oběhu a tím pádem podporujete celou ekonomiku a to je skvělý. No, ale my dneska máme ještě hotovost a podobně, takže dneska prostě lidi bohužel ještě mají tu unikovou cestu, že prostě můžou paralelně, ono když uděláte záporný úrokový sazby, tak to nemusí znamenat, že lidi se dneska bojí, oni třeba nechcou utrácet a chcou mít vytvořenou rezervu, takže i kdyby nebyla hotovost a vy dáte záporný úrokový sazby, tak zase podpoříte aktiva, protože lidi udělají to, že utečou do dluhopisů, do akcí, zlata, bitcoinu, jo, takže jako pokud chcete efektivně donutit lidi utrácet, tak by bylo super ještě zakázat tady tyhle věci. Jo? Takže zakázat investování třeba do akcí nebo do nějakých fondů, nebo to nějak extrémně zdanit a podobně. Takže jako cesty jsou, ale dneska to úplně není tak narychlo všechno poměnit. A lidi taky nemají rádi, když jim jako někdo moc zasahuje do toho, co oni vydělávají a podobně. A samozřejmě ty lidi, co o tom rozhodují, tak ty aktiva mají nakoupený, což by úplně nebylo jako dobrý. Že? Takže posíláme klíčenku, ale snížení úroků to úplně nebude. No a teď se samozřejmě nabízí otázka, kde na to vezmem teda. Nemůžem teda úplně zvýšit daně, nemůžem jít s úrokama do záporu, tak vlastně kde vzít ty peníze? Už mě strašně unavuje ta otázka, jestli si to můžeme dovolit nebo ne, nebo kde na to vezmeme. To je taková jako hloupá, podle mě plytká diskuze, kde na to vezmeme. Takže kde na to vezmeme? Kvantitativní uvolňování. Pecka věc. Když už nemůžete zvednout daně, nemůžete jít do záporu, tak je super si prostě vytvořit peníze. Kvantitativní uvolňování je, že prostě stát vydá dluhopisy a podobně a centrální banka to jako nakoupí, takže najednou prostě existují peníze a skvělý na tom je, že vy můžete určit, komu ty peníze půjdou. Oni vydají třeba kupují hypoteční zástavní listy nebo tak. Kvantitativní uvolňování je něco jako, že bohatým brát, chudým dávat. Vytiskli jsme si peníze. Ono to vlastně funguje trochu jinak. Možná je to taky všem brát a těm, co potřebují dávat. Protože když vytisknete peníze, tak vlastně
to vlastně kradete všem, takže vy si nakradete peníze, jak by řekl Juraj Karpiš, vy vlastně jste neudělali žádný dobrý skutek a přesto jste dostali odměnu, ty peníze. No a tím, co potřebují, je dávat. A nebo ještě to je tak, že vlastně všem to vezmete a řeknete, komu to půjde, takže to může třeba všem brát a bohatým dávat. Podle toho třeba, který dávky nebo to co vlastně vymyslíte. Jo? Ty helikoptermany typu, hele, teďka připíšem na účet $1,000 všem Američanům, tak to jsou ti, co jako lidi jako dostanou a vidí jako ty lidi. Že jo? Ale pak jsou tady další, který jdou do firem a vykupují firemní dluhopisy a podobné věci. A on je to super, protože když připíšete lidem, dát lidem ty helikoptermany, hele, my jsme vám dali peníze, tak to je přece důvodem té inflace. Takže je dobrý dávat aj všem a zaraz si tam je to svoje přijít do společnosti a říct, hele, kupujeme váš firemní dluhopis, splatnost bude 40 let, to je v pohodě. A úrok bude sranda. Prostě tady máte peníze, vente si je prostě. Přece to děláme, aby jako jste zaměstnávali lidi dál a drželi jste zaměstnaní lidi, že jo. To je jako super, že jo. Takže jdete a rozdáváte peníze. Ale tobě to dáme, tobě to dáme, tobě to dáme, tobě to nedáme. A samozřejmě jako malej drobnej podnikatel to asi někdo řekne teďka, ale kde se rozdávají peníze, my jsme nic nedostali, no to, na to jste moc malý, že jo, na to musíte zaměstnávat hodně lidí, aby vlastně my jsme se báli nezaměstnanosti a kdo si myslí teda, že oni přijdou do, nevím, Apple a řeknou, tady máte peníze na to, abyste vlastně jako nevyhodili lidi, oni třeba nemají jako takový finanční problém, oni jako nevyhazují lidi, oni samozřejmě můžou potom rozdávat tučné dividendy a když to firma bude splácet za 40 let, tak je to vlastně jedno, kam to že jo. Takže v poslední krizi třeba 2008 na tom zbohatlo strašně moc lidí. Ono to kvantitativní uvolňování teda podpírá i finanční trhy. Teď aktuálně kdo byl vítězem kvantitativního uvolňování? Všichni lidi, kdo měli aktiva. Jo, ono to nemusí být jenom ti typci z Wall Street, prostě, který tam jedou ty fondy a mají z toho prostě tuční provize. Ale dostanou to všetci lidi, kteří mají nakoupený aktiva, tak teďka zbohatli. Vemte si, kdo drží 3 roky akcie. Jaký zhodnocení teďka dělali. To jsou prostě brutální nárosty. Akcie za poslední rok kolik? 20-30% akciový trhy. Prostě od toho dna už klidu dvojnásobek prostě na akcii se dalo dělat za rok. Takže kdo má akcie vítězí? Zlato taky, jo? Zlato, stříbro. Neberu poslední rok, prostě 3 roky zpětně. Tak zlato, stříbro, perfektní úplně. Teď aj dluhopisy, jo, protiinflační dluhopisy České republiky. Kdokoliv, kdo prostě má něco nakoupený, tak vyhrává. Lidi, kteří nakoupený nemají, tak to nejsou vítězi kvantitativního uvolňování. Těm řekneme, my rozdáváme peníze firmám, abyste vy zůstali zaměstnaní. Ale lidi, kteří mají nakoupený aktiva, tak ty teďka brutálně bohatnou. Jo? Majetek se vlastně nikdy nevytváří, on se jenom přesouvá. A aktuálně, tak jak to je, tak se přesouvá majetek všech do rukou těch, kteří mají aktiva. Proto děláme investoku, abyste si mohli vybrat, který aktiva si nakoupit. Ono to totiž aj jako podporuje gambling, jo? Když už máte vysokou inflaci a teď se bude dařit všem nabídkám, jo? Korporátním dluhopisům. Garantujeme lidem 8%. No to je super, to mi aj pokryje inflaci prostě, takže jo, ty lidi, kteří do teďka neinvestovali, měli to na spořící účtu, tak teďka prostě jdou a hňápnou to do nějakých dluhopisů, protože jsou přece garantovaný, protože přece na akcích hrozí pády, jo. No. A ti samozřejmě manažeři hedžových fondů, tak ti taky jako neostrouhají, že jo. Oni třeba jsou placeni z toho, kolik peněz se tam točí, takže pro ně je super, že se točí víc peněz. Jako jejich úkolem, oni vydělávají vyloženě na tom, že prostě jim někdo svěří peníze a čím víc peněz mají svěřených, tím víc oni vydělávají. Na poslední krizi tam vydělalo strašně moc lidí třeba z Wall Street, tam se postavilo obrovský domy, obrovský jachty, sídla, kterým nikdo nesebral. Prostě lidi, kteří zavinili a prodávali tady ty hypoteční zástavní listy, prodávali vlastně na trhu, ti, kteří to způsobili, ten průser, tak si nakoupili obrovský majetky a ty jim zůstali. Jo? A pak se tam poměnilo pár lidí a ti, kteří schválili to, že to můžou udělat, tak ti vlastně řekli, tak my jsme ti, kteří to budou teďka jako zachraňovat a kteří to teďka povedeme. Jo? A takže to kvantitativní uvolňování, tady ty krize a podobně, oni jenom přesouvají majetek. V roce 2008 to bylo tak, že přesunuli majetek směrem k bohatým a já si myslím, že teď to bude úplně stejně. O co nám jde? Přesunout prachy z klientovy kapsy? Do tvojí kapsy. Abyste věděli, kvantitativní uvolňování teda
je vytváření peněz pro to, aby jsme podpořili všechny celou ekonomiku, a tak se tiskne. Oni to zaváděli v poslední krizi v roce 2008 v Americe a oni si vlastně tím podpořili trhy. To bylo teda dočasné opatření. My dočasně budeme vytvářet peníze, ale postupně to budeme snižovat a pak to jako to. Samozřejmě teda to trvalo asi 12 roku, než to, oni to ani nikdy vlastně, oni to nikdy neskončili. Oni to snižovali, jako dejme tomu, ale to dočasné opatření vlastně trvalo dodnes a teď jako ještě to nebylo na nule a zase se to stouplo. Dneska se tisklo se 120 miliard dolarů každý měsíc na podpoření trhu. To je docela dost, že? A teďka probíhá takzvaný tapering teda, to je, že to vlastně budou snižovat. Jo, teď už prostě, hele, sazby jsou jako na nule, tiskne peníze a teď jich budeme tisknout míň. Teďka první snížení bylo ze 120 miliard dolarů na 105 miliard dolarů a budou pokračovat jako dál, a jestli si někdo myslí, že budou pokračovat a že to spadne jako na nulu, tak bych jenom chtěl říct, jak to dopadlo posledně, jo? Že to dočasné opatření, které bylo teďka jenom na dobu krize, tak vlastně zjistili, že to vyhovuje všem a že ho ještě teda jako neskončilo a neskončilo to a dokonce to trvá jako do další krize, kde se to zase jako navyšovalo. Takže to bych chtěl jenom říct, tady to jako je to 120 miliard dolarů a budem po každý jako snižovat o 15 miliard dolarů, že si myslím, že to tak prostě nebude, jo. Ono ještě k tomu vlastně, komu vlastně pomůže tady to kvantitativní uvolňování. Oni říkají vlastně, že je to teda, aby podpořili trh a nezaměstnanost, a třeba ty firmy dělají to, že oni to vezmou ty peníze a koupí si za to vlastní akcie, oni z toho dělají ty share buybacky, že prostě jo, díky, my teda vydáme jako firma dluhopis a napumpujeme si cenu akcí. Oni jsou super, hele, lidi, my jsme pro vás jako zařídili to, že vám nespadly ceny akcí. Komu to vlastně reálně pomohlo? Dejme tomu, jste zaměstnanec nějaké firmy a ta firma, té firmě spadne cena akcí. Jak to vypoznáte? Asi nijak, že? Nebo pokud máte nakoupený akcie vlastně společnosti, tak jo. Ale vlastně, co tím chci říct, jako oni když zabrání těm pádům, tak to je jako strašně jako spásný, ale vlastně to neznamená, že ty lidi přijdou o práci. To je prostě to cashflow nějaké firmy a podobně, jak fungují, tak je jedna věc a cena akcí je za mě jako druhá věc. Ano, někdo řekne, že to je blbost, že to je jako propojený, ale podle mě to, že spadne cena akcí, tak prostě se na vás jako zaměstnanci jako nepropíše tolik, no. Ale buďte v klidu, oni nebudou tisknout teda do nekonečna, protože je tady ten tapering, že, který prostě už probíhá, takže v pohodě, my už to snižujeme. Proč? Čeho se jako bojí? Oni se bojí vysoké inflace. Dejme tomu, pokud se snížila produkce teďka, teď ta vysoká inflace je, to jsou vlastně dva důvody. Jedna věc je, že lidi mají víc peněz, že se vytiskly peníze, takže je vlastně větší kupní síla, takže to zvyšuje to tu poptávku po nějakým produktu. Dejme tomu tady po té krabici Lega, bagru, ten je úplně skvělej. A když se těch bagrů bude když bude víc lidí, co mají peníze na takový Lego bagry, tak vlastně ty Lego bagry jako zdraží, jo. A pak je vlastně druhá věc, že se to sešlo vlastně s tím, že klesá produkce, jo. Ono třeba v Americe byla jako nezaměstnanost, stoupla o nějakých 15%, myslím, ten nejhorší moment. Takže stoupla. Takže bylo míň lidí, kteří vyrábí ty bagry, takže bagrů bylo míň, a to je druhá věc, co vlastně zvyšuje. Takže za prvé je vyšší poptávka po bagrech, protože mají peníze lidi, a za druhé vyrábí se míň bagrů. Velice zjednodušeně. V Evropě to tak není, tam ta nezaměstnanost neklesla tolik, tam klesla o 15% ta produkce, říkali v Rekarpi, že pro nás jako pro firmy je jednodušší mít ty lidi, protože je hrozně drahý je vyhodit. Takže my je máme, my je zaměstnáváme, i když třeba nevykonávají práci, klesla nám produkce, tak my je zaměstnáváme, protože je strašně drahý je vyhodit. Takže u nás klesla taky produkce, což znamená, u nás se taky vyrábí méně bagrů, ale nezaměstnanost máme super. No, a kam to jako všechno vede, jo? My tady máme nějakou, hrajeme jako tenis inflace, deflace, a teď je vlastně ta jako otázka na místě, možná není jako, ty lidi tam jako jsou chytří, kteří samozřejmě jako počítají tu inflaci nebo deflaci a koukají do toho, teď jako na bankovní radě sednou a řeknou, nechal bych to tak, jak to je, další řeknou, hele, zvýšil bych toho tolik sazbu, protože inflace, deflace. A já si myslím, že čím jako na kratší horizont, jako čím kratší horizont sledujeme, tím víc máme potřebu jako do toho rýpat. Jo, vemte si, tento rok vůbec nebudeme zvyšovat sazby, za půl roku jo, budeme, a můžeme dělat na každém zasedání, na dalším zasedání už to zvýší třikrát tolik, než kolik
snížili na posledním. A my jsme vlastně tady před 5 lety jsme brutálně bojovali s deflací. Hele, snižuje se množství oběživa a bojíme se deflace, takže prostě berte si ty hypotéky, budeme dávat 100% a tiskneme peníze. A my 3-4 roky prostě brutálně tiskneme peníze, protože bojujeme, aby nebyla deflace. A teď tady budeme prostě bojovat proti inflaci. No, takže mně to přijde, že prostě jdem tak jako trošku od jezdi ke zdi. No ale bohužel vy v tom, co vám to jako dneska dá, vy bohužel v tomhle prostředí hrajete taky. Jo, vás toto se týká prostě úplně každýho. Takže kde se to u vás jako v životě promítne? Zaprvé samozřejmě příjem, kolik dostáváte, protože ty první peníze dostane někdo a pak o něco později se to propíše níž a níž a vlastně té spodní vrstvě se to propíše až nejníž. Takže ta inflace a podobně, to vlastně nejvíc ubírá podle mě teda těm dole. Tam je ten náklad. Jo? A když se dělou třeba teďka problémy, tak samozřejmě stát se vždycky zahojí nějak na té střední třídě. Ta chudá třída, tam budou ty dávky a podobně, jak je ta spodní, když to řeknu, třída vysoká a jak moc, kolik jich je a jak moc jsou chudí, tak to vlastně určuje nějak tu úroveň státu, protože toto jsou ti lidi, kteří se můžou zbouřit. Takže teď je potřeba se zahojit na těch prostředních. A já si prostě obávám toho, že obrovský podniky budou daleko větší a víc lidí se dostane dolů a dostaneme se vlastně do toho socialismu. No. Takže doporučuji, prostě zajímejte se o tady tyto věci. A samozřejmě ta inflace jako dá se s ní v podstatě bojovat tím, že prostě ten stát nás dneska dostává do role, půjčujte si, nespořte si. Půjčujte si, podporujeme vás, prostě peníze se musí točit, tak to je paráda. Jenom prostě to jak s těma firmama, prostě když budete točit peníze, budete brutálně zadlužení a přijde nějaký průšvih, tak pak bude prostě otázka, jestli ukážou na vás, vy dostanete. A teď to bude nějaký procento, to není, jestli jako podniky krachují nebo nekrachují. Oni krachují vlastně furt. Jenom se zvyšuje to procento podniků, který krachují, a to samé je i s domácnostma. Takže čím víc se zadlužíte, tak řeknete, já si počuju za 2-3% a dneska inflace prostě 7%, takže já vlastně reálně vydělávám, že jsem si půjčil. Tak tohle přesně oni chcou. Akorát si na to strašně dejte pozor, protože pak když přijde nějaký průšvih, tak vlastně to nemusíte jako ustát. Ale jako otrokářský nástroj to je super, jako samozřejmě pro stát je super, když jsou všichni zadlužení a oni dávají ty sociální jistoty, no. Jestli nedáš like, odběr a zvoneček, tak ti Ježíšek místo ponožek nadělí český státní dluhopisy. O té inflaci, jo, říká se, hele, investujte peníze, protože vám je žere inflace. Tak bych chtěl říct jednu věc. Ona nežere investiční peníze, i když je nemáte zainvestovaný. Co jsem to řekl za blbost? Že vlastně, když máte peníze na běžném účtu, který máte na to, abyste je během roku prostě spotřebovali a koupili za to zboží a roste vám inflace, tak ano, ty peníze vám ubírají na hodnotě. Na druhou stranu, když poměřujete cenu nějakého aktiva vůči jako fiat měně, tak vám reálně ta inflace ty peníze nežere. Vy když máte 100 000 a chcete za to koupit, dobře, no, třeba zlato, tak vy máte furt 100 000. A pokud cena toho zlata, dneska stojí třeba zlato v hodnotě 100 000, tak pokud cena zlata klesne za 3 roky o 20%, tak vy jste furt, tyto peníze vám nic nežralo. Vy pokud máte peníze, které plánujete investovat a držíte třeba 4 roky, tak vám ta cena těch peněz neklesne. Vy byste to za to museli jako spotřebovat zboží. Takže pokud cena aktiva klesne za 3 roky o 10% a inflace byla klidně 10% ročně, tak furt máte celých 100 000, který narvete do toho aktiva. Jo, takže peníze, které máte nachystané na investování a do budoucna přijde pád, tak ty peníze nejsou žrány inflací. Jsou žrány inflací v případě, že chcete spotřebovat. A nebo inflací aktiv. Pokud peníze prostě, pokud zlato, stříbro, akcie, všechno prostě půjde na vrch, tak ano, inflací aktiv jsou žrány. Takže inflace aktiv je to, co vás zajímá, pokud si držíte nějakou likviditu na to, abyste ji v budoucnu investovali. Doufám, že jste to pochopili. Pokud ne, tak to napište, já se toto pokusím tu myšlenku udělat klidně, na to udělám celý díl, ale já si myslím, že to takhle stačí. A je to dost důležité si podle mě uvědomit v tom investování, že někdo řekne, hele, žere to inflace, když ta inflace vám to požere, prostě máte potom o třetinu peněz míň, když ho chcete zainvestovat. Ne, není to pravda, pokud zainvestujete do něčeho, co za 3 roky prostě pokleslo, takže vám ty peníze žádná inflace nežrala. To je všechno, čau.
A ještě příště. Příště vám dám radu, rozsekávejte indexy. A řeknu vám, jak na to. Tak se na to těšte. Počkejte si na to. Čau. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa.